Faceovi ministři, abych vám dokázal říct, co pustit, tak jsem asi tak poprvé pořádně viděl vlastně jejich finálovou jízdu a ta je úplně výborně, tě vyšlo úplně všechno. Oni jsou docela jako v pohodě, že jo, vy s těma nemáte problém. No, my jsme na kamerách. Tam se šel o tom Vatikánu, že to je taky skromný klub docela jako bezkonfliktní a v pohodě. No, jsme kamarádi. Už to máme za měsíc, nebo koncem listopadu máme Československo zápas v hokeji, tak myslím si, že nejdu padnout. Já myslím, že jo, že mě Ondra pomustí, já hokej hrát nejdu, tak je to s tím výzití za mě. Ale fakt, že kdyby za nějakým způsobem přeletěl Manťák a vyřadil to na celou sezónu, tak by to bylo doma, že jo, prostě. Ne, to ne, ale tak jako, říkám, tak jako tady teď já mám mezi šestky učinu. To nějaký, že tak jo, já myslím, že to je asi všechno a my, když jsme tady vlastně v podstatě na takový cestovatelský show, tak já bych už asi dál se o tom nebavil, protože o tom se bojíte úplně všade. Ale já si pamatuju, že už se toho docela dost zprocesuje.